Přátelé, kamarádi, tak tyhle rybníčky vydělávají rezortu chytará pěkné peníze. Nápad, který tomuhle údolí v Národním parku Phanga zajistil mnoha lidem práci a říčka Songpak se stala hotovým zlatým dolem pro mnoho rezortů. Stačilo v určitých místech vybudovat hráze se stavidly a přes noc se malé nádrže sami naplní vodou, aniž by to stálo jediný bát. Tímhle způsobem mají na každý den zajištěnou vodu pro milovníky adrenalinu v podobě raftingu na divoké vodě. Tím, že je to nic nestojí, nebyl problém otevřít stavidlo v rezortu Thipthara jen pro nás dva. Jsem vodák a mám spluté mnohé řeky jak na kajaku, tak velmi divoké úseky i na raftu. Tyhle rychle tekoucí peřeje vás povedou dolů v 7-kilometrovém úseku s mnoha kaskádama úrovní 2 až 3. A když se pustí všechny rezervoáry vody i s vrchní přehradou, tak některé kaskádové skoky budou ve vodácké klasifikaci za 4. A to už je pěkný huko. Naši guidové si to s náma užívali a tím, že řeku dobře znají, tak dělali s raftem psí kusy. A pro Kany, která je raftem nepolíbená, to byl nepopsatelný zážitek. Určitě vědět dopředu, co jí čeká, tak ji do raftu nedostaneme. Ale znáte to, adrenalin je droga. Jak ji jednou vyzkoušíte, tak chcete znovu a znovu. Já jsem se vrátil o mnoho desítek let v mém životě nazpátek. A mé tělo dělalo vodácké úkony, jako bych jel řeku včera. No, co vám mám povídat? Byla to pecka. A jak já říkám ve svým sloganu, nejhorší smrt je zvyděšení. A to, co prožijete, se penězi vyrovnat nedá. Tak tohle je ta akce s týmem Navi s Arowana Resortem, na kterou nezapomenete. Říčka Songpak protéká v tropickém pralese. A dobrodružství není jenom, že bojujete na raftu v divoké vodě. Ale když si všimnete místních guidů, jak stále sledují kruhy stromů, pod kterýma plujete, tak jste vlastně rádi, že jim nerozumíte, o čem si tajsky vykládají. Dojde vám to, až vám ukážou nad hlavou ve větvích spící hady. Teda doufám, že byli spící. Vítejte v Thajsku, tropickém pralese, kde opravdu můžete vidět pro nás exotické druhy všech možných zvířat, na které nejsme ve volné přírodě u nás zvyklí.
pro zájemce a Arovany Resortu bude tahle akce hluboce kombinovaná s výletem do národního parku Panga na ostrov James Bond Island. A to buď v jednodenním výletě, nebo pro zájemce, kteří budou chtít poznat a vidět další zajímavosti v Thajsku, bude rafting zařazen do dvoudenního výletu. Ti, co k nám jezdí pravidelně a na námi organizované výlety odpovídají, tam už jsem s váma byl, tak v téhle sezóně jsme připravili mnoho zajímavých výletů, které budou v Arovaně Resortu novinkou a budou opravdu stát za to. Nali, se máte opravdu na co těšit.